Ještě na závěr informace o druhém kole voleb do Senátu. Pokud žádný z kandidátů nezíská v prvním kole voleb nadpoloviční většinu hlasů, bude se konat druhé kolo voleb. Ve druhém kole kandidují pouze dva nejúspěšnější kandidáti z prvního kola. Ti se utkají znovu. Pokud však některý z kandidátů získá nadpoloviční většinu hned v prvním kole voleb, Druhé kolo voleb se nekoná. Jestliže před druhým kolem voleb kandidát zemře nebo se své kandidatury vzdá či pozbude práva být volen, posune se termín druhého kola voleb o jeden týden dopředu a do druhého kola voleb postupuje kandidát, který se v prvním kole voleb umístil na třetím místě. Šedé hlasovací lístky pro druhé kolo voleb již voliči nebudou dodány do poštovních schránek předem ale volič je obdrží společně s obálkou přímo ve volební místnosti. Další postup hlasování je stejný jako v prvním kole. S příslušnou orazítkovanou úřední obálkou a s hlasovacími lístky se musí volič odebrat do prostoru určeného k úpravě hlasovacích lístků, jinak mu nebude hlasování umožněno. Volič musí dbát na to, aby do úřední obálky vložil pouze jeden hlasovací lístek, jinak je hlas voliče neplatný. Ten předvolební komisí vloží do volební schránky. Tím je akt hlasování dokončen.